Ahojte kamarádi, vítám vás z mojho dalšího videa a otázky a odpovědi. Nacházím se na hradě Templestein. Mám to tady hrát, tak jsem se tady zajel, abych vám mohl zodpovědět aspoň trošku, aby to bylo nějak v přírodě hezkým. Vám odpovědět pár otázek, co jste mě dali. No pár otázek. Mám tady i staré otázky, ještě s tuším pomalé 2 měsíce zpátky, co byly otázky, já jsem zapomněl odpovědět, takže tady mám teď napsaný, tak se pokusím těm lidem je odpovědět. Takže tady mám 1, 2, 3, 4, 5, 6 lidí mě psalo, tady 6 otázek, tak je vám tak zkusím nějak odpovědět. Takže první, budu číst jména, aby věděli, o koho se jedná, jestli to sledují. Takže Kristina Křižová psala mi tady, odkud jsem a kde vlastně bydlím, protože že mám úžasné videa z Mohelna a okolí. Nebydlím přímo Mohelno, bydlím kousek mezi Brnem a Znojmem, tak v polovině, nebudu říkat přesnou adresu, jo, kde takhle přímo kde se nacházím. A jezdím sem na tuhle stranu, protože z jednou důvodu, že se mě tady strašně líbí, to střední Pojihlaví a takhle a tady ta lokalita. Sice jako na Znojmsku je plno takových krásných jako vyhlídek a zajímavých míst, jako je spousty, ale nevěc mě zaujala tady tahle lokalita. Takže proto jezdím sem a rád tady pobývám. Jde vidět i, že se pořád vracím zpět na svoje oblíbené místa, jako třeba tady tenhle hrad Zřícenina Templestein. No a druhý člověk mě psal ze Slovenska, Tomáš Ž. A ptal se mě, jestli přijedu i na Slovensko do přírody. Měl jsem v plánu přijet na Slovensko, ale skrz tuhle krizi asi ne. Měl jsem to v plánu letos, ale možná snad na příští rok bych mohl se teda přijet podívat na Slovensko. Rád bych taky zavítal tam do té přírody a do těch končin tam. Viděl jsem spoustu záběrů jako krásných míst, jako na Slovensku je spousty, takže bych chtěl něco tam určitě navštívit. Pak mě tady psal třetí člověk, měl to tam aspoň takhle napsaný, lolmax.cz, jestli používám ještě motokolo. No, motokolo nepoužívám, kdybych ho používal, tak byste ho viděli ve videích. Nemám, motokolo jsem prodal, vyměnil jsem ho za normální pohyb na kole. A teď, jestli bych to měl říct, ale něco mám v plánu, něco okolo tady motoristického, něco mám v plánu, nějaký projekt. Takže snad doufám, se mě to podaří a uvidíme. Jinak motoklo nemám už dobrých takových rok. Rok nemám. A pak mě tady psal čtvrtý člověk, Martin Harmy, jestli plánuju stravit noc někde na zřícenině hradu. Tak jak se takhle dívám, Templestein byl ideální, ale někdy se to tady hemží plno návštěvníků, turisti, takže jako bylo to moc rušný. Takže nevím, ale možná zvažuji o tom, ne přímo tady na tomhle hradě, ale někde jinde. Takže uvidíme, možná i tady. Kdo ví. Ale nebudu říkat kdy, kde, co, jak. Jo. A tady jsou ty dva poslední dva lidi, kteří se mě ptali, to jsou ty staré otázky. Jeden se mě ptal, Tomáš Holiencin, se mě ptal, co to mám za průhlednou nádobku, že si všiml, že jsem tam měl takové ampule a podobně. Vozím si to sebou furt pořád. Tak Tomáši, je to ampule z nějakého z energeďáku, prostě z nápoje a vozím v tom si kafe. Rozpustný kafe, si takhle vždycky dávku na lžičku a takhle
si vozím v té průhledně. Aspoň vidím, kolik mě tam ještě je. Teď mám to naplněný, je plný, takže jsem ještě nepoužil, takže mám na cestování takové ampule. Je to z energieťáku, z nějakého Red Bullu, nebo z čeho si, jo. Z nějakého energieťáckého nápoje, tak bývají ty ampule, tak z toho používám i jak to kafe, tak z dalšího energetického nápoje. Používal jsem to já na kolo, tak v tom já používám cukr. Cukr a kafe. Takhle mám ty ampulky, které já takhle to mám vždycky s sebou na cestí, když mám chuť si dělat kafe anebo čaj. To mám zase jinou na to dozíčku, na ty čaje, na ty pytličky. Takže tady tomuhle. Pak mě tady psal Pavel Grych, jaké to mám hodinky. Ptal se konkrétně asi na tady tyhle hodinky. Tyhle hodinky jsou z portálu Víš, a to je prostě taková ta stránka, jak je něco jako gag. A nějaké vychytávky na hodinkách nic není, jenom akorát jsou vodotěsný. Plavu s něma, jsou vodotěsný. Je to takový jenom ten image takového. Jsou podobný, které jsou multifunkční, jako ty chytré hodinky, že tam je všechno, tam je kompas, GPS a takové ty milion příslušenství okolo, jo, že si tam můžete přečíst i SMSku, když vám někdo napíše, nebo cokoliv, jo. Je to taková kopie, jako prostě je to čínský ten, ale musím říct, jako opravdu fakt jsou vodotěsní. Byl jsem s nimi na Dalešické přehradě, koupal jsem se s nimi a vůbec neorosí se zevnitř, je to fakt vodotěsný a super jako hodinky. Jako dobrý, tak tady to je všechno těm šesti lidem, tak jsem odpověděl. Tak jsou těch šest otázek, jsem vám odpověděl, snad jsou dostačující. A tak se mě nějak rychle vyschlo k hubě, tak se trošku na to napiju. Jestli to šlo slyšet, blíží se bouřka, takže to znamená co? Že tohle video ukončuji a že poběžím domů, ne poběžím, půjdu normálně svým krokem. Takže to je pro dnešek všechno, tady tyhle otázky, odpovědi, tak se vám je tady odpověděl. Takže můžete zase pod to video nějaké otázky a zase někde v průběhu v jiných videích se budu vám pokusit odpovědět. Takže se mějte hezky, užívejte přírody, mějte se hezky a opět zase u nějakého videa z Vandru nebo od někoho. Takže ahoj.